Letecké ukázky pokračují. Po burácících proudových letounech se na obloze objevil cvičný, jednomotorový, vrtulový stroj švýcarské výroby Pilatus, určen pro primární výcvik pilotů. Na záběru vidíme Tornádo IDS naváděné na svou stojánku. Letadla provádějící letové ukázky byly zaparkovány z bezpečnostních důvodů mimo diváky. Na hradecké obloze se objevují strmě stoupající MiG-29 slovenské armády. Motory Klimov RD-33 v režimu přídavného spalování vynášejí letouny vysoko k oblakům. Vzdušný boj může začít. Jednou z možností, jak uniknout raketám protivníka, je vypuštění klamných cílů, jak sledujeme na záběrech kamery. Utažené zatáčky jsou prováděny při plném výkonu přídavného spalování. Při takovémto únikovém manévru zažívá pilot přetížení až plus 7G.
MIGI 29 se loučí s hradeckým publikem nízkým průletem v těsné formaci.